Před pár dny jsem při prohrabávání starých věcí narazil v garáži na ztracené a již prošlé příděly portugalské armády. Dnes tedy nejen ochutnáme jídlo vojáků portugalské armády, ale také si vyrobíme super cool zařízení, které nám pomůže. Portugalsko je evropská země, což znamená, že jídlo by mělo být odpovídající kvality a rozmanitosti. Otevřeme balíček a rozstřídíme jídlo na snídani, oběd a večeři. Začneme s maličkostmi. Tady máme 4 chutné karamelky, aby bylo pro vojáky zábavnější bojovat. A také 2 žvíkačky, které jim osvěží dech po jídle. Mimochodem, kdo si vzpomene, která země měla v přídělu 3 zubní kartáčky? Dále je tam cukr, sůl, vlhčené alkoholové ubrousky a tohle velké balení suchých ubrousků, které jim stačí nejen na utření obličeje a rukou, ale nejspíš i na něco jiného. Mimochodem, vážně, proč vojákům nedávají toaletní papír? Určitě chodí na záchod, musí snad trhat listy. Jsou tam také tablety na dezinfekci vody, které mimochodem zkontrolujeme. A tohle jsou příbory s poškozenou vidličkou. Před jídlem si otřeme ruce vlhkým ubrouskem a vyndáme první chod naší snídaně. Je to ryba v konzervě. Tak ji otevřeme. Páni, to je skvělé, vypadá to jako filet sardinek v rajčatové omáčce. Kdyby máme celý balíček těchto křupavých slaných sušenek. Můžete jíst z obalu, nebo můžete rybu položit na sušenky a získat tak vynikající malé sendviče. Přídělu jsou stejné, ale sladké sušenky. A speciálně k ním je takové balení sladké marmelády, kterou jsme nemohli otevřít prsty a museli jsme použít nůž. Sladké sušenky a sladký džem tvoří velmi chutnou a sladkou kombinaci. A když se k tomu přidá ještě sladký jablečný džus, vznikne ráj pro vojáky s chutí na sladké. Nasypeme kávu do hrnku, pak cukr, horkou vodu a získáme krásnou vonavou kávu. Naše snídaně je hotová. No, snídaně je docela dobrá. Sladkosti, sušenky a marmeláda vám dodají sacharidy a ryby bílkoviny a tuky. K obědu si musíme ohřát jídlo v takovém měkkém obalu. Na ohřev si Portugalci z nějakého důvodu dávají až 4 takové chemické ohřívací sáčky. Pravděpodobně 2 na jídlo a dalšími 2 si můžete ohřát nohy tak, že je vložíte do sáčku s těmito peletami. Podle návodu musíte dovnitř nalít 60 ml vody, v důsledku čehož granule okamžitě začnou ohřívat sáček s jídlem, které tam vložíme. Okamžitě se z něj začne uvolňovat velké množství hořlavého plynu a my už se bojíme, že by mohl explodovat. Nic se však nestane a my mezi tím oběd v konzervě rozpečetíme. Máme tu tuňáka v rostlinném oleji. Je, tuňáka v konzervě miluju. A se sušenkami je to prostě dokonalé. K obědu máme také džem, ale ještě jsme nesnědli všechno ze snídaně, tak použijeme ten. A pak máme jednu neobvyklou věc. Je to měkká tuba energetického gelu s citronovou příchutí. Stačí odtrhnout špičku, dát si ji do pusy a vymačkat a vychutnat si tuto lahodnou a chuťově výraznou věc. Vypadá to jako med, ale chutná to úplně jinak a ne hůř. Hlavní chod už se nějakou dobu zahřívá a pojďme si tuhle dobrotu vyndat z pytlíku. Vypadá to jako nějaká obilovina s hráškem, rajčaty a kousky masa. Ale to není vše. Portugalci přidali tuto plechovku různých ořechů smíchaných s rozinkami. A tohle je tedy náš oběd. Na talíř se těžko všechno vejde. I ti nejhladovější vojáci určitě budou sytí a spokojení. A zatímco trávíme oběd, pojďme konečně zkontrolovat, zda fungují tabletky na dezinfekci vody. Za tímto účelem jsme ráno naplnili nádobu čerstvou vodou z jezera a rozhodně v ní něco žije. Odebereme vzorek a hodíme ho pod mikroskop. A vidíme, že uvnitř je spousta živých tvorů. Kolem se vznáší spousta malých částeček. Podívejte se na tohoto nálevníka a dokonce i tuto obří příšeru. Pít tuto vodu je určitě špatný nápad.
Nyní přidáme do sklenice malý kousek pilulky, protože celá pilulka je určena pro větší množství vody. Začne se rozpouštět, létat nahoru a dolů po sklenici a po 5 minutách se podíváme na vzorek. Podle očekávání se aktivita všech druhů živých organismů dramaticky snížila. Nebo spíše nemohu najít vůbec žádné. Jen tuhle už mrtvou věcičku, která tím, že je mrtvá, těžko může někomu ublížit. A teď to nejzajímavější, večeře. A zajímavá je nejen kvůli jídlu uvnitř, ale i kvůli způsobu, jakým ho budeme ohřívat. Speciálně kvůli tomu si postavíme malý super kompaktní vařič, který nebude potřebovat téměř žádné palivo, protože sám je palivem. Pomocí pily si z obyčejného kusu dřeva uřízneme 20 cm vysoký kus. Poté vezmeme vrták do dřeva o průměru 3 a více cm a nahoře uděláme otvor do hloubky více než 10 cm. Nyní vyvrtáme stejný otvor na boku špalku tak, aby se spojily v jednu dutinu. A naše kamna jsou hotová. Stačí, když do kamen vložíme několik malých klacíků a... Počkejte, myslím, že se v našem dřevě něco hýbe. Ti z vás, kteří viděli minulá videa, už vidí, kdo se tam schovává a za chvíli mu bude trochu horko. Po pár minutách se kamna zahřejí, vznikne v nich tah a začnou hořet, aniž by v nich byly nějaké klacky. Nalijeme si naši večeři do hrnce. Pak vezmeme 3 malé kamínky a položíme je na okraj kamen, která jsou už hodně horká. A my jsme se báli, že se všechno jídlo spálí. Přikládáme pánev a ohříváme hlavní jídlo. Výhodou těchto kamen je, že jsou velmi malá, účinná, neprodukují kouř a hoří velmi dlouho. Chcete-li je uhasit, stačí zakrýt horní otvor. Součástí večeře je sáček s práškem na výrobu energetického nápoje. To je pro případ, že má voják noční speciální operaci a potřebuje více energie. Ze snídaně a oběda zbylo ještě dost konzerv a sušenek. A v kombinaci s hořkou německou čokoládou dostaneme přímo královskou večeři. Mezitím nám už druhou hodinu hoří kamna. Pokud vás to zajímá, tak si v nějakém videu uděláme podobná kamna, ale z velkého kulatého polena. A uvidíme, jak a jak dlouho budou hořet.